Dobrý den, vítám vás u zpráv. V minulých dnech navštívila CHEP delegace komisařů OSN z Centra pro mezinárodní prevenci kriminality. Jejich návštěva je součástí projektu nazvaného Globální program proti obchodu s lidmi. Významní hosté si nenechali ujít ani obhlídku nočního CHEPu s jeho vyhlášenými pouličními prostitutkami ze všech koutů Evropy. Každá země má své problémy. Česká republika je zemí původu. To znamená, že české ženy výjíždí do zemí Evropské unie, aby tam vykonávaly prostituci, ale zároveň je i zemí určení. To znamená, že zde je mnoho žen například z Ukrajiny, které zde provozují prostituci. Projekt, do kterého jsou vedle České republiky zapojeny také Rakousko, Polsko, Finsko a Holandsko, zahájilo OSN loni v březnu. A má na jedné straně zmapovat zapojení skupin organizovaného zločinu do pašování lidí a obchodu s nimi. A na straně druhé se snažit prosazovat rozvoj efektivní trestní spravedlnosti v této oblasti. V CHEPu jsme ze dvou důvodů. Jednak je to příhraniční okres, který se s problematikou prostituce potýká. A na druhé straně je to CHEP, kde víme, že dobře pracuje policie, kde pracují sociální služby. A jedním z cílů tohoto projektu je zlepšit vazby mezi vyšetřováním obchodu se ženami a tou následnou sociální péčí. Hosté se v CHEPu setkali s představiteli policie, města, státního zastupitelství a společnosti Karo, zaměřené na osvětu mezi prostitutkami. Všichni zainteresovaní očekávají, že se jim na základě zkušeností z ostatních do projektu zapojených zemí podaří upozornit také na naše zákony, které nejsou v této oblasti zdaleka dokonalé.